Tady další báječný signál. Ale bylo to bylo větší hloubce. Jsem čekal, takže jsem to vykopnul. Ale mám to tady levinku. Už je to tady vidět. Je to taky velká mince. Tady jsem možná trefil lehce nahoře. Teda lehůčka. No, takže to bude opět asi co desetník. Jo, teď mi to spadlo. Vidím tam orla, v klece není, tak je to dobrý. No to hliník. No, teď jsem si to celý zamazal. Já to očistím. To půjde, to aspoň uvidíme. Tak ne, nakonec je to 25 halíř. Je přece jenom větší než ta desítka. Tak on docela vypadá schopně. Rok 1953. Už je dobrý. Jsem zatím našel jenom jeden, to je 25. Tak mám tady signál 8-9, původně jsem chtěl jít kopat, ale pak jsem si všiml, že tady je povrchový nález. Tohle to je 8-9. Nějaký. Jestli to byl knoflík nebo co, to je docela těžký. Jestli to byl nějaký arzen bronzák. Těžko říct, a má to takovýhle zajímavý tvarné kulaté. Teď mám IDčko 1617, na to podíváme. Tady jsem na první kop tady vyvalil nějakou kouli. Pěkná koule. Bum. Nevím, očistíme ji, uvidíme, jak bude vypadat. Takhle velkou kouli jsem ještě nenašel. Jestli to do nějakého kanónu nebo do čeho. Tak, přesunul jsem se na jiný pole. Takhle prostředkem vedla cesta. A takhle až to leva. Mám tady první nález IDčkem. 22 až 24. Mám to tady nějaká asi nějaká medaile nebo co. To ještě očistíme, protože to tady mělo úško. Tak to očistím a mrkneme se na to. Tak víc to bohužel neočistím. Jaký nápisy tam jsou. Mohlo by to být stříbro, ale to uvidím, až to očistím. Mám tady pokus dál, tadyhle jsem teď ještě našel desetník. Ještě starý. Tady máme další signál 24. Kopnul jsem to teda, protože tady byly ty signály dva vedle sebe. Tak si to aspoň budeme společně dohledat. Řádí to pěkně. Ty 24 mám docela rád, protože to bývají větší mince. Tak se na to podíváme. Tady vidím, už tady na mě nějaká číha. Jestli to takhle to nebude si vidět. Tak se na to podíváme. No, je to měděný, to je zelený, jak brčál. To bude zase nějaký krejcár nečitelný.
Trošku to očistíme, ale teda je to zase krusta. Tak je to, jak jsem říkal. No. Tady je vidět hlava. Hlava panovníka. A tady z druhé strany. Tam trošku vidět ta jednička. Takže to je jedno krejcar. No nevadí, jdeme dál. Musím říct teda, že tady signálu je hrozně moc. Já se sem budu muset několikrát vrátit. Teď jsem našel věc, co vůbec s IDčkem 10. Vůbec netuším ani, co je. Že se to, nějak zaostří. Vůbec netuším, co to je. A vypadá to, je to měděný, to je to nazelenalý. No, tak se to nechce. Nechce se to ostřit. Tak aspoň takhle. Jaký čáry s čísla má, to budu muset očistit a podívat se na to pod lupou vůbec, co to je. Takže jsem šel přes to pole takhle, tady vedla samozřejmě stará cesta, tamhle na tom horizontu toho lesa, tak tam se křížily ty cesty, tam se půjdeme ještě podívat. Šel jsem takhle naspátek, takže jsem to nějak nešel prostě cikcak, ale šel jsem tam a zpátek, naspátek a pamatuju se, co jsme našli cestou, takže kromě bordelu, který si taky odnesu, tady máme, myslím si, že to je ten stříbrňák, Marzen bronzový knoflík, ale je ulomený, dvojhalery, tohle nevím, to je nějaká, jestli to je nějaká známka, nebo co to je. Tady to taky nevím, co to je za pokličku, vůbec netuším, to je prázdný, takhle. Kuly, tohle to je jednokrejcar a tohle je pětník, pět halířů. Takže to je asi dneska tak nějak všechno. Tak jsme zpátky na políčku, kde jsme minule skončili, úplně ze stejného místa, přestože jsem tu byl. Tak tady hned takhle z kraje vedle silnice, tak tady mám hned první signál. A je docela vysoký, 31-32. Tak jsem to kopnul, ale aspoň si to spolu dohledáme. Dáme si to, že ten signál je velký. Nebyl ani hluboko, takový 10 čísel, takže to je dobrý znamení už. Co někde zvoní. A hele. Je to mincička. Co? No větší. Já už to asi vidím. Einkreitzar, jestli se nepletu. Jo, tady je ten maďarský znak zezadu. Tak ten si očistím až doma. Ale Einkreitzar. Tak takhle hezky pěkně na svahu se signálem 8-9. Mám tady krásný malý štítový knoflík, ale krásně zdobený.
Má i očko teda, ještě očistíme. Ale hledajte se na to zdobení, asi kytička nebo co to je. Nějaká rostlina, ale ten je fakt hezký. Tak to mám radost. Tak já jsem si teď sešel z toho pole, tadyhle, že se půjdu podívat na druhý pole. Tady byla řepka. Mám tady takový zajímavý nález. Vypadá to, že to je část zvonku. Zvonku. Cililink, cililink. Cililink. Tak to je docela taky dobrý. Tak tady teď mám hloubku do 25 cm. Tady jsem našel tohle. Ukazovalo to 21. Vůbec netuším, co to je. Ale je to takový měkčí. Tak uvidíme, to trošku očistím. Takže tadyhle jsem našel tu keramiku a nějakých tady 4-5 metrů tohle. Tak jsem to očistil, stále nevím, co to je. Prostě nějaký takovýhle kolečko, vevnitř nějaký ornament, ale jestli to je nějaká zase značka, je to lehký a takový měkký, jako bývají plomby. Tak máme tady s IDčkem 15. Tady mám takovejhle, no to sice vypadá jako náušnice, ale vypadá to, že je to knoflík. Tak takovýhle knoflík, asi kytička. Dobrý, zajímavý. Tak pořád v tom pásu, tak takhle, stejně i když to cesta nebyla v minulosti, přesto se tu pořád něco nachází. Mám tady teďkon vykoplej, myslím si, že je to krejcar. Takže tady František. Myslím, že tam je vidět hlava. Tady to je úplně mrtvý. Se uvidí ještě po vyčištění, ale to je už pro mě docela častý nález. Ten minulej, ten se povedl, ten jsem očistil a ten je docela krásný. Uvidíme, jaký bude tenhle. Tak pokračujeme stále na políčku. Tady kolegové už to tady mydlej, vláčej to tady v dálce. My tu máme první signál. Krásná jedenáctka. Takže si to půjdeme dohledat. Vykoup jsem nějakých necelých 10 čísel. Hele. Máme tady zase štítový knoflíček. Tentokrát je bez dobení. No jo, a má ouško, má ho v pořádku. Má to ouško v pořádku. Tak první štítáček dneska. Nové jde nové štěstí. Ale jo, je tam nějaký vzor, když na to koukám. Vypadá to, že tam přece jenom něco bude. Paráda. Jak jsem to očistil, je tam skutečně tam je nějaká kytička. Já mám tyhle štítový knoflíky hrozně rád. Čím větší, tím lepší. Tak, jít si s tím, je to už bude mít pořádku, tu příchytku. Tak dobrý. Teď tu máme zase kolem desítky to bylo. Asi 3 cm pod poruchem. Tadyhle asi nějaký fragment, nějaký ozdoby nebo co. Tady to vypadá na nějaký kamínky zřejmě.
Tak uvidím, až to nějak vyčistím, nějaký kamínky prostě. Tak tadyhle takhle ze zadu, tady byly kdysi nějaký políčka, prostě něco se tady pěstovalo. Jdu tady po bývalý teda cestě zpátky, takhle přes to pole. Mám tady signál 17, těch signálů jsem tadyhle kopal několikrát za sebou, všechny stejný 17ky, jednou to byl drát, po druhý to byl plíšek a takovýhle, to mám všechno sebou takhle prašně, ten bordel, ale tady pod 17kou mám další, jestli to uvidíte, další štítový knoflik a ten je taky zdobený, takže já ho trošku očistím, aby jsme se na ně podívali a z druhé strany zatím vypadá takhle, to má utržený ouško, ale to nevadí. Tak je to taková zvětšenina toho, co jsme tady našli minule. Ten byl menší, taky s těma tečkama, jestli si pamatujete. Ale tenhle ten je větší, jednou tolik. Takže ten budu muset dočistit až doma. A dobrý, jsou hezký tyhle ty zdobený, tyhle ty knoflíky. To je paráda. Tak ve 20 cm tady mám nějaký artefakt, řekl bych, že to je snad možná nějaký háček na obletění nebo něco, ale měl to IDčko 9. IDčko 9, to železný, nevím co to je, ale asi možná opravdu to bude háček. Nevím, asi takhle, jestli to bylo pověšený, takhle někde, jestli to někde vyselo, nebo to může být úplně něco jiného, nevím, mě to tak připadá. Jako háček. Tak s krásným IDčkem teď si našel opravdový poklad s královskou korunou. A to je nádhera. Nádherná desítka. Tak ta je luxusní. Ještě kdyby tam byl pod tím obsah. Tak to je paráda. To mám radost. Nový den, nové štěstí. Jsem teď na velkém poli. Hodně velkým poli. Jsem tady měl 3 nálezy mincí. Vám teď ukážu. Je to teda, jsou to samý mrtvoly, tady 20 starý. Tohle to je 1 koruna. Tohle to ani nevím, co to je. Ale vypadá to taky na asi na 2 haléry. A teď jsem našel pěkný 2 haléry. Ten má hezkou patinu. 1899 a ten je fakt pěkný. IDčko 1718, tak jako to teda u něj bývá na Vanquishi 540 nebo na ostatních Vanquishích to bude asi stejný, tak ten je výborný, tak jsem zvědavej. Nejlepem k tomu posedu a pak si to vemu takhle podle toho lesa do záru, protože tam vedla původní cesta, takže se na to podíváme, co všechno tam najdem. Tak tady mám teď krásný IDčko 29, 28. Ten to vyndal. Je to tady mince. Zatím nečitelný, ale je to asi měďák. Takže to je takový nazelenalý. Trošku to očistím a pojďme se ještě. Tak se mi to trošku podařilo očistit a je to jeden krojcer. To se nepřibližuje. Teď to přibližuje. 1851. Jak jsem našel několik, a je zezadu vypadá teda hůř, ale to bude podle mě vyčistit. Našel jsem takovýhle několik, ale většinou byly v katastrofálním stavu. Tenhle trošku vypadá, že by mohl být dobrý. Tak uvidíme. Jo, tak tady máme nějakýho kolegu hledače. Tak jsme se 2 trefili do stejného pole. Tak doufám, že našel něco pěkného. Konečně si taky můžu natočit
Jeden je ale hnedka povrchovej. Tady takhle krásně leží dvojhaler. Takhle si ho tady vyloupnem. Dáme se na něj. Je, začíná bržet 1897. A mě mohl být dobrý. Vypadá dobře. Dneska jsem ve velkém větru. Nevím, jestli mě vůbec budete slyšet, ale tady to pěkně fouká na takovém kopci. A tady takhle, tady vyrvaly stromy. Toto elektrické vedení asi. Tak jsem měl docela pěkný signál, podíváme se na něj. Jinak tady nikde nic zatím nebylo. Protože tam je to taky docela hezký. Ale tadyhle, co na mě kouká, je kule. Jo, tak ta je, ale ta je pěkná. Je sice menší, než jsem našel minulý, jakou velikou tu kouli. Ale tadyhle je zase větší než ty ostatní, do těch mušket a podobný. Tohle je pořádná teda už ale koule. Ta je pěkná. Tady na políčku máme docela pěkný s IDčkem 2224, padesátník. Já si to dobře vidím. Je z roku 1950. Asi jo. Ale vypadá docela zachovale, což je teda úplně dobrý teda. Jsem našel v horším stavu. Nevypadá špatně. Ze stejného pole. Tady máme další se signálem 2527. Takovouhle mincičku. To otočím. Je to jedno krejcar. Ražba C. Tady vidět. No, snad půjde trošku vyčistit. Není to zase tak nejhorší. Tyhle bývají sežraný úplně hrozně. Úplně hrozným způsobem. Takže aspoň, že ten padobník tady je vidět a i ta ražba, trošku nějaký ten nápis kolem.